Jejím dnešním hostem bude Iva Hajnová. Po 18. hodině písničky na vaše přání. Už teď můžete posílat do SMS-ku na číslo 736 300 895 anebo pište na adresu e-mailovou kanzirádiostudio@kanzirádio.cz. Ještě byste také měli vědět, abyste neusekli večer někam na nějaké ohně, že Petr Novotný kantry má rád a že vám o tom bude přesvědčovat po ohně 19. No a já vám taky ještě řeknu, jaké bude počasí, ale to samozřejmě taky v rámci zpráv s kůzkou, které už tu napadnu. 18-hodinový maraton skokové mužstvo je skokový klítek 2009. Zveme vás na první venkovní festival na Konopiště v sobotu 19. Cestujete letecky služebně nebo na dovolenou? Čekáte návštěvu?